Dobrý den, hodně se mluví o přicházející finanční krizi. Mimochodem, o té se mluví již od roku 2011-2012, jak jsme se spolu dívali ve videu, jak investovat v roce 2020. A jedna věc je hospodářská krize, hospodářská recese a druhá věc jsou finanční trhy, vývoj cen na finančních trzích. Hospodářská recese, ekonomický pokles dříve nebo později přijde. Je to přirozená součást ekonomiky, cyklické ekonomiky a v tomto videu se podíváme, co můžeme očekávat na finančních trzích. Bude to jako při minulých poklesech, nebo to bude jinak? A podíváme se taky na praktické způsoby, jak ochránit své bohatství, své finanční prostředky před tím, co půjde. Já jsem vybral způsoby, které může zvládnout i normální člověk, který nepotřebujeme na to doktorát z ekonomie. Doktorát z ekonomie je spíše diskvalifikací k úspěšnému budování bohatství, ale to je jiný příběh. Pokud se vám toto video bude líbit, dejte to se mi líbí. Pokud se vám líbí tento přístup přemýšlení o investování, dejte odebírat, protože tu máme YouTube kanál, kde se zabýváme zejména naším nastavením, naší investiční perspektivou, jak přemýšlet o investování, abychom dosáhli úspěchu. A je tu také můj portál, který můžete navštívit. Odkaz je v popisu videa níže a na portálu sdílím to, do čeho tedy skutečně investuji, jak vypadá mé portfolio, jaké jsou moje obchody, sdílím tam také své analýzy podniku, analýzy sektoru. Takže portál můžete navštívit a tady toho můžete také využít. Podívejme se trochu do historie. Toto je vývoj ceny amerického indexu S&P 500, který popisuje 500 největších amerických firem. Můžeme vidět, že v roce 2002-2003 při dotcom krizi a v roce 2008-2009 došlo k propadu trhu o 50%, tedy ceny poklesly o 50%. Minulé dvě krize byly charakteristické problémy s likviditou. Subjekty neměly hotovost. V ekonomice se snížila dostupnost kreditu, tedy subjekty si nechtěli vzájemně půjčovat, snížila se důvěra v ekonomice a hotovost byla v této fázi velmi důležitá. Nicméně pokud se podíváme dnes, subjekty v Americe nebo v Evropě jsou téměř zaplaveny hotovostí tím, jak máme nízké úrokové míry a centrální banky tisknou hotovost. Pro srovnání se podívejme na tento akciový index jednoho konkrétního regionu. Za posledních 6 let tento index vrostl 15krát. A možná si řeknete, tomuto regionu se musí dařit, veď ceny akcí těchto podniků na tomto trhu neustále rostou. Ne tak úplně. Tímto regionem je totiž Argentina, která má daleko do politické a ekonomické stability. Kvůli inflaci na úrovni 10% ročně došlo k prudkému růstu cen a tak i ceny akcí celkově rostly. Tady můžeme vidět na grafu opravdu vývoj inflace v Argentině a můžeme vidět, že aktuální inflace je někde kolem 50% a očekává se pokles. Nicméně tato vysoká inflace způsobila růst cen akcí, tedy ceny akcí rostly, aniž by z toho lidé v Argentině měli příliš velkou radost, protože jednoduše rostly ceny všeho. Jak Argentina může souviset s tím, co se aktuálně děje v Americe a v Evropě? A může to být právě tisknutí peněz. Pojďme se podívat na Raye Dalia, který je manažerem největšího hedge fundu na světě. Spravuje 160 miliard dolarů. A Raye Dalio v květnu minulého roku na LinkedInu zveřejnil článek ohledně monetární politiky a co můžeme očekávat od monetární politiky v budoucnu. A tento článek zejména popisuje, jaké jsou možnosti, jak se můžeme dostat z toho aktuálního dluhového spletence, protože jsou zadlužené vlády, jsou zadlužené domácnosti a jsou zadlužené firmy. A Raye Dalio popisuje různá stádia monetární politiky. Monetární politika 1, monetární politika 2 a monetární politika 3. Monetární politika 1 spočívá v měnění úrokových měr, tedy guvernér centrální banky stiskne tlačítko a sníží tím úrokové míry, často v krizi v Americe o 5 procentních bodů. Ale pokud se podíváme, aktuální úrokové míry jsou někde mezi 1 a 2%. A tedy tato efektivita tohoto nástroje je velmi limitovaná, protože již nyní jsme blízko nuly. Monetární politika 2. Nákup finančních aktiv. To, jak jsme viděli za posledních 10 let ve Spojených státech.
také v Evropě a zejména v Japonsku, kdy japonská centrální banka má většinový podíl všech ETF, které se v Japonsku obchodují. Problém této politiky je, že peníze se nedostávají ke spotřebitelům, tedy k těm, kteří tyto peníze skutečně utrácí. Tyto peníze do velké míry zůstávají právě ve finančním systému a důsledkem je růst finančních aktiv, jako jsme mohli vidět růst S&P 500, který se za posledních 10 let strojnásobil ve své ceně, aniž bychom viděli vyšší inflaci. A toto také vede k sociálním nepokojům, k rozevírání nůžek mezi těmi bohatými, kteří vlastní finanční aktiva, a tedy cena jejich aktiv roste, a ti, kteří nevlastní finanční aktiva, a ti zůstávají nízko na svém. Ray Dalio zmiňuje monetární politiku 3 jako možné řešení, které si vlády a centrální banky vyberou. Monetární politika 3 je zejména o zaměření se na spotřebitele, spíše než na investory či střadatele. Monetární politika 3 může spočívat v tom, že se bude dávat hotovost přímo domácnostem, bude docházet k odpisu dluhu, tedy dlužník nebude muset splácet vše, nebo to může vyústit záporné úrokové míry pro domácnosti. Protože co je záporná úroková míra? Pokud já si půjčím se zápornou úrokovou mírou, například minus 2% ročně, a půjčím si 100 korun, tak za 10 let já budu muset vrátit 80 korun, tedy takhle přímo dostanu 20 korun navíc, které můžu využít a nebudu je muset vracet. Je to tedy podobné jako dávat hotovost přímo domácnostem. A Ray Dalio zmiňuje, že to pravděpodobně nebude jeden jediný nástroj, ke kterému vlády a centrální banky přistoupí. Pravděpodobně budeme moci očekávat soubor různých opatření. Hotovost přímo domácnostem, zvýšení investiční aktivity ze strany státu, podpora utrácení před spořením, změna daňového systému, nebo centrální banka může dávat peníze přímo vládě, aniž by vládě vznikal dluh. Nemůžeme předvídat, k jakému druhu hospodářské recese, ekonomického poklesu dojde, a nevíme, co přesně se implementuje a jaký to bude mít efekt. V případě ekonomické recese převezme otěže vláda a velmi pravděpodobně součást toho balíku bude, že se budou tisknout peníze, protože tištění peněz často bolí nejméně ze všech těch opatření, která má vláda k dispozici. A jedním efektem může být konečně inflace. Pokud bude růst ta hotovost, kterou lidé, spotřebitelé, budou mít, a zároveň nabídka zboží a služeb bude zůstávat stejná. Před pár týdny na mítinku v Davosu Ray Dalio řekl: cash is trash, tedy hotovost je k ničemu. Hotovost je hodnotná jen tím, že si za ní můžu něco koupit. A pokud roste inflace, pokud mám vysokou inflaci, tak ten objem zboží a služeb, co si za to můžu koupit, neustále klesá. Pojďme se tady podívat, jak se můžeme ochránit před inflací, protože inflace je jeden z velkých možných problémů budoucí hospodářské krize. Jedna praktická efektivní možnost je vzít si hypotéku s fixní úrokovou sazbou. A zde nemluvím o fixní sazbě na 2, 3 nebo 5 let. Zde opravdu mluvím ideálně o 30-leté fixní úrokové sazbě. V Evropě se tyto sazby nacházejí, nejsem si jistý, jak v České republice, možná by to bylo zajímavé, pokud o něčem takovém víte, můžete napsat do komentářů. Nicméně ta ekonomická logika je: fixní úroková sazba znamená fixní platby hypotéky a zatím, pokud bude růst inflace, tak bude růst i nájem, tedy nájem, za který tu svou nemovitost můžu prodávat, a takto se můžu chránit před inflací. Navíc tím, že si vezmu dluh, tak si stoupnu tak trochu na stranu těch zadlužených států a státy budou prosazovat politiky, které jim pomohou od těchto vysokých dluhů, a takto mi taky bude moci pomoženo právě skrze tištění peněz a skrze inflaci, protože ta absolutní částka, kterou budu dlužit, se bude reálně snižovat tím, jak bude růst inflace, a v důsledku čehož může například růst můj plat, který budu dostávat v zaměstnání. A tedy ta fixní částka měsíčně, co budu platit, bude méně a méně mého celkového měsíčního příjmu. Taková je tedy logika za hypotékou s fixní úrokovou sazbou, opravdu 15, 20, 25, 30 let. To je ten horizont, o kterém bychom měli
přemýšlet. Další možností je nákup produktivních aktiv, která jsou dostupná v omezené míře, tedy aktiva, která něco produkují. Nemovitost také může být produktivní aktivum a my se na tomto kanálu a na mém portálu díváme na podniky, na akci, ale ve skutečnosti to, co kupuji, je vlastnický podíl v tom podniku a takto bychom se na akcie měli dívat, že kupujeme vlastnické právo v tom podniku a zejména jde o podniky, jejíž cena majetku roste aspoň tak rychle jako inflace, nebo podniky, které můžou zvyšovat ceny své produkce spolu s inflací. Například jsme se tu nedávno dívali na Beijing Capital International Airport, tedy letiště v hlavním městě Číny Pekingu. A to je příklad podniku, který může zvyšovat své ceny spolu s inflací, protože jednoduše je to lokální monopol a může si do velké míry nastavovat ceny podle sebe. Dobrým nápadem může být diverzifikovat do ostatních regionů světa. Pokud se podíváme na skomírající Evropu, nepříliš úspěšný růst Spojených států a podíváme se na Asii a růst o 3, 5 nebo 7 % ročně, tak tento region dává investice s daleko vyšším potenciálem než třeba aktuálně Amerika nebo Evropa. V tom lednovém rozhovoru v Davosu Ray Dalio také zmínil důležitou věc. Pokud neinvestujeme, neznamená to, že stojíme stranou, ale znamená to, že si volíme držet hotovost, držet své peníze na spořícím účtu, na termínovaném vkladu nebo podobně. A pokud přijde vyšší inflace, tak o část těchto prostředků automaticky přijdeme. A tak vystupovat z investic jen proto, že americký trh se může zdát vysoko, nemusí být tou nejlepší strategií. Protože my si tímto můžeme zvolit ještě horší možnost, která nás neochrání v případě inflace. A investování je osobní věc a každému sedí trochu jiný mix, tak aby byl osobně spokojený a sám ochráněný a zároveň každé portfolio by se mělo chránit před inflací. A snad každé portfolio by mělo obsahovat komodity. Já jsem v roce 2018 nakoupil těžaře mědi a v roce 2019 jsem nakupoval těžaře komodit v Rusku, protože jednoduše ti to byly za dobrou cenu a dávali mi jistotu svými vysokými zásobami těžby. A zvláště pokud přijde ekonomický pokles a vlády začnou utrácet na infrastrukturu, jak se k tomu velmi pravděpodobně chystají, tak ceny komodit by měly růst. A této části portfolia, kterou mám v komoditách skrze těžaře těchto komodit, a zase není úplně jednoduché vybrat toho správného těžaře, a o tom je můj portál, jaké konkrétní těžaře vybrat a jak se také chránit, protože toto může být velmi riskantní, pokud nevíme, co děláme. A pokud budou vyšší výdaje na infrastrukturu, ceny komodit porostou a těmto těžařům se bude dařit dobře. A do té doby, než tomu dojde, já mám své často vysoké dividendy z držení těchto podniků. Kdo pravděpodobně při hospodářské recesi přijde zkrátka? Budou to střadatelé a držitelé dluhopisů. Tedy pokud držíte větší množství měny, korun, eur, dolarů, ať už na spořícím účtu, běžném účtu, termínovaném vkladu, penzijním připojištění, pokud vlastníte dluhopisy, tak čelíte riziku, že v případě příchodu monetární politiky 3 o část těchto prostředků v důsledku inflace nebo dokonce důsledkem odpisu dluhu přijdete. A jen tak pro srovnání, v 60. a 70. letech ve Spojených státech se dluhopisům říkalo Certificates of Confiscation, tedy doklady o zabavení, protože v tomto období byla vyšší inflace a bylo jisté, že pokud jste nakoupili dluhopis, že zpátky dostanete méně, než jste vložili. Tedy proto ta přezdívka, proto ten název doklad o zabavení. A v té době dluhopis nebylo něco, co jste si kupovali, abyste zvýšili své bohatství. Tedy ekonomický pokles, pokles ekonomické aktivity dříve nebo později přijde. To je normální část cyklické ekonomiky. Nicméně není až tak jisté, co se stane na finančních trzích, protože centrální banky můžou preventovat opravdu hluboký pokles cen tím, že jednoduše zvýší tištění peněz. A jedním důsledkem, jak jsme se mohli dívat, může být monetární politika 3
a vyšší úrovně inflace. Tedy každé portfolio by se mělo efektivně chránit před inflací, protože to je jeden z reálných scénářů, který může nastat při dalším ekonomickém poklesu. Pokud se vám toto video líbilo, dejte na to se mi líbí, dejte na odebírat. Pokud vás zajímá, do čeho přesně investuji, navštivte můj portál, část materiálu je tam veřejně zdarma ke stažení. A pokud se stanete členy, tak nabízím 3 týdny garanci vrácení peněz. Můžete si tedy všechno projít, podívat se, do čeho přesně investuji, jak o tom přemýšlím. A pokud to nebude něco pro vás, můžete požádat o své peníze zpět, tedy nemáte vůbec co ztratit. A sdílejte do komentářů níže, jak se připravujete na ekonomický pokles, na možnou turbulenci, na finančních krizích, jak ochraňujete své portfolio a do čeho investujete, tak abyste z toho vyšli úspěšně. Já se těším na vaše sdílení a také na to, že vás uvidím v příštím videu.